Takže čus lidi, já vás tam našeho novýho videa ze hry Scary Teacher 3D. V minulým díle jsme si ukázali kolik pranků, tady nevím. V minulém díle jsme si ukázali 1, 2, 5. 5 pranků, 6. se nám nepovedl, ale my jdeme na ten 6. takže nezapomeň dát like, odběr se zvonečkem a jinak jdeme na to. Ale tady jsou fakt otravné reklamy furt, protože jakmile dokončíte prank nebo prohrajete, tak máte prej reklamu. Já to nechci si kupovat tu verzi bez reklam ani, jo, jakože je to celkem drahý, takže si to nebudu kupovat. Takže my jdeme znovu k tomu do pranku, kde musíme vzít červený klíč a otevřít tu kočku, pokud se nemýlím. Takže tak. Takže my jdeme na to. Plus k tomu jsem minulým díle jsem dostával celkem dost rad, že prej můžu vzít žebříky, já nevím, to všechno možný. Že prej můžu udělat tamto, hemto, kemto, hej, tady tak budem většinu nekočit. Ale ne. Ne. Špatná místa. Tak tyhle. A jdeme. Ona se bugla. My jsme zachránili kočku. Holy shit. Lidičky, máme to. Tady tohle reklamu tady můžeme nechat. Nevím. It's time to rhyme Miss Teacher's birthday and steal her joy just like she's done to... Prostě si to přečtěte něco z... Reálně, teď je v kuchyni, ježišku, tak to se mega buguje. Ona tam má nějaký dort nebo něco. OK. A my jdeme na... Find a firecracker. Dneska by to mohlo... Počkej. Jedej to v těch hodin na ně. Můj to dobrý. Tak jež. Počkej. Počkej, mě zajímá, co se stane, když... Ona po mně hodí vajíčko? Já nechci chcítnout, ale počkej, my si to můžeme udělat... O ne, kámo, my si to můžeme udělat těžší. Kámo. Kámo, kde najdu... Firecracker, kurní. Ježiš. Ona mě nenašla mě. Je interně do kuchyně, kámo.
kuchyně. Ne? Kam do kuchyně? Kam? To nemá se chodit do kuchyně. Na tady něco bude. Kam? Na tady nic není. Něčím to odpálíš, jo? To tím hlákám. Kde mi mohlo být? Je nějaká páska. Tady ne, ne. Tady ne. Hej, ty už musíme hledat. Oh, oh! Ona šla do místnosti, do které jsem... Takže ona mě nepřijde, he? Kde by mohly být ty? Nepůjdeš sem. Já to líbuji, kámo. Je tam zase bugla. No nekecej, my to máme. Máme to. Ne, ona se byla tam, kde jsem nám dal na poslat, kámo, no vlastně. OK. Ne. Ne, já možná vím, kde je. Já možná vím, kde je. Tohle bude hodně Party, okay. Snad nepůjde do té koupelky. Já půjdu do té. Ne. Gim. Happy birthday to me. Jo, na to, aha. Na to. Happy birthday to me. Lalalala. Tak ukáž, co to s tebou udělá. To máš za to. OK, zase nějaká reklama na nějaký Bike Max. Teach Miss Teacher lesson she will never place a spider in her favorite book. On ne, to bude s pavoukama. Ještě, že já se nebojím pavouku. TV room, OK. Mít o mě. Kouše, kámo. To nemůžeme najít, jakože. Kde by mohl být? Ale když je jako to. Tady bude, kámo, na co využijeme pozdějších prencích? Benzín. Chráně vždyť. Kámo, teď kdyby tady na mě někde vyskočila, kámo. Jdeme se juknout do těch místností, kde jsme. Možná nevím. Rukavice. Workshop. Já vím, kam půjde. Ne. What should I wear to the masquerade party? Proč o tom přemýšlíš? Of course, I can look good in every... O ne! O
nebude vadit, ne. Vadila, počky. Ne. I just can't wait to see how that novel ends. Yes, yes, kámo, yes. Kámo, ne, než tam doplatí, tak já budu. Počkej, to má ještě nějaký. To má ještě. Co když to je jenom textura? Tam to nahoře. Hej, nějakým dílem bych se chtěl vydat i tam nahoru. Cože? Jak to mám vědět, že půjdu do toho dežum? Ok, takže lidi. Udělám se mi to blbě. Ona šla do study room. A tady jde... Jde do TV room. This will always be my favorite show. Okay. Lidičky. Víte, co mě teď napadlo? Jdeme zkusit. Něco s těma žebrčkama. Takže, tak to je jeden. OK. Takže to asi není textura. A tohle. Ok, lidičky, takže pokud se vám tohle video líbilo,
Nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem. Přidejte super komentář, my se uvidíme u příštího dílu. Zahry Scary Teacher 3D, takže čus.